Čau lidi, vítám vás opět u dalšího videa, tady jsem Jaro 32a. Dneska Špídova. Dneska jdeme ochutnávat Fizzyho, něco nového, já nevím, to je liči. Tady je Anetka. Takže máme 2 brambrky a dubajskou čokoládu jednu. Jo. Viděli jsme to, tu dubajskou jsme viděli na TikToku a na Facebooku a pak jsme to viděli na YouTube. Jo. A jsem zvědavý na ty 2 bramburky, ještě jsme je nechutnávali. Tak kupte si to a pojďte to správně ochutnat. A jdeme ochutnávat. Jo. Já to asi první s tím menším. Já chci taky, já to si uchutnám první Anetku, vy ty si uchutnej Anetku. Jo. Počkej, ochutnej si to. Kolik tomu dáváš 10? 80. 8? 80 to dává. Udivím já. Ale je to docela dobrý. Jo. Jo, ale je tam víc cukru. No není tam cukr, je tam asi takový pití, zamíchali to, ale tak je to dobrý. Je to malinko, cítím takový kyselý, malinko kyselý. No teď to položíme a jdeme na ty brambrky. Ty to miluješ? Jo, dej to šáry. To je dobrý, ne? Ty to nejseš, jo. To nemá, že to spadlo. Na konci si dáme čokoládu, Dubaj a teď jsem zvědavý na tady ty chipsy. Tak to ty můžeš otevřít a otevřít kuchy. No. Tak vypadá, takhle to vypadá. A to? Takže tady se je zase. Ale není to docela palivý. Takže že to je palivý, tak tam to vypadá. Tady to palivý? Není trošku. To já ochutnám. Já dávám do 10, je to dobrý. Je dobrý, ale Kolik tomu dáváš? 6 nebo 7. A já 6, bo to je dobrý, já to miluju. A teďka jdeme uhnat tady tu dubajskou. Ne, ještě ne. Tak ne. Tady to. Aha. Nebyl tady to. To pani dala. Ale je to taky pálivý. Papa. Tady to taky je. Ty krásy, to vypadá. Tak, tady to už neje. Tady. Takže docela dobrý. Jo, docela je to dobrý. Dal jsem za to hotová. No, jasně. Tak. Tak, takže se vám se to. Docela to nepálí. Ne? Ne. Já to dám do pusy a budeme tu pálet, ne? Nepálí? Jo, to pálí. Tak to se poseru. Třeba dobrý. Ale moc to pálí a trošku. Jo, máš pravdu. No, protože to pálí teď. A nepálí se tak moc. A dejte pod nás tu chuť. Ještě. Pálí. Pálí? Jo, pálí. Já jsem se rozhodl, že dávám tomu 8 a 9. A já... 8,5, 8. Já asi tak. 5? Já, jo. Ale musím se napít. I já se s vámi musím napít. Já mám ty kakpy. Papa je to. To je dobrý.
Pajto. Chyba jak to nevyleješ. A teďka si dorovnám. Tak tady to mám. Dubajskovou. Dubajskou. A to se těším. Já se těším moc. Lidi, teď to moc. Ty to chceš, tak si to vem. Takže za tady to jsme dávali 300. Ale to není nic, ještě tam jsme koupili něco a tady to nám mohlo stát takových 130 a s tou dubajskou takových 180. Tak, dáme si to. A já tady. A já udělám tamto, Počkej, jo? pozor. A ta Tak, už jsme si to otevřeli. No. Ne. Takže nejsou tam moc barvy. Nevím proč. a ne. Ale, Je, hezky voní. ale se tím tam hodně Voňavý. pistácie a Voňavý. jo. No, hodně cukru, můžeš to otevřít. No, já nejsem sedět. Počkej. Oh. Nic moc, protože kdyby to bylo lepší, tak Ne. počkej, no. Oh. Oh. To padá. Mňam. Dávám tomu. Počkej, ještě to nemáme světlo. Strašně mi to chutná, ale Mi to taky moc chutná. my taky, ale moc cukru. Je to hodně sladký. Jo, a jdeme dál. Jo, a to moc sladký. A může veliký. Dobrý veliký. Takže nevyplatí se to, jo. Taková stála mi Mi pajto. 80 korun. Jo, nevyplatí se to. Taková malá. V krámu to mají strašně drahý. Ale to nemají drahý, ale protože ty dubajskový malinký, takový, jsou dobrý. Ale moc lahodný a dobrý. Že jo? Jsme chtěli koupit za 180, ale nebyla tam, bohužel. Že já jsem si mohla koupit všechno. Jdeme na to. Že tak mají za 80 korun, tak to nejde. Já dávám tomu asi do 10, protože je to dobrý. Ty se z 10 tomu dala, dobrý. No, do 10, to je dobrý. Lidi. Ty to taky dáváš do 10. Já bych jsem to dal takových, protože moc nemám rád pistaci jovou. A já jsem teď ochotná to pistácie, tak je fakt jakože dobrá a dávám tomu 8 deseti. 8 nebo 9, 8,5. A já taky 8,5. Takže jestli se vám tady to líbilo, to video, tak nám můžete dát like, odběr a čus.